Ahoj, já jsem Jakub a momentálně se nacházím na parkovišti před Kart Arénou v Plzni, kde se koná můj první závod Go Kart Open, což jsou otevřený závody motokár, konající se převážně ve středních Čechách a západě, Cheb, Plzeň, Hořice, Praha. Určitě jsem ještě něco vynechal. Závody už jsou rozjetý, tento závod je asi 6. v řadě. Až dojedete, vezmete si papír s číslem své káry, uděláte tečky. Je za mnou první rozjížďka s časem 36,7. V první rozjížďce jsem byl třetí, momentálně je druhá rozjížďka. A čeká nás ještě 5 rozjížděk. Takže Kubo, jak se cítíte? Mým cílem je dostat se po 36. A jaké máte zatím dosavadní pocity z dnešního závodu? Skvělý. Skvělý? Výborně, tak budeme držet palce. Děkuju všem fanouškům. Tak, je za mnou čtvrtá rozjížďka. Posunul jsem se zase o 1/7 dopředu. Momentálně nejlepší čas 36,262. A zatím stále průběžně na 3. místě ze skupiny. Takže mám za sebou všech 6 rozjížděk. Na tu 6. jsem samozřejmě zaspal, takže na mě čekali.
Já jsem rychle dobíhal, ale ku podivu to byla nejrychlejší rozjížďka 36:119. A končím třetí ve své skupině a čekám na koneční výsledky ze všech skupin. Skončil jsem z 21 startujících na krásném 17. místě. Takže se můžu o 16 pozic zlepšovat, což je fajn. A je taky fajn, že jsem neskončil poslední. Věřím, že se nadále těchto závodů budu účastnit a budu pořizovat další videa a že veškerá moje fanouškovská základna, která sčítala momentálně 0 odběratelů, bude velice nadšená. Wow! Tak zase příště. Ahoj.